Dneska bychom si měli vyměnit žárovičky tady na palubce. A jak na to? Nejdřív je potřeba volant sklopit dolů pákou, aby jsme měli lepší přístup. A potom, tady nahoře jsou dva vruty. Ty odmontujem. Jsou to takovýhle. Je to na křižák. A jakmile je odmontujem, já už je mám teda odšroubovaný. Tak celý tenhle ten kryt sejmeme. Tak a po sejmutí krytu jsou celkem 4 šrouby. 2 tady. Opět už mám jeden odendanej. A 2 na druhé straně. Tady jeden, tam je druhý. Tyhle ty šrouby vyšroubujem. Poté je potřeba dát pozor, jsou tam 3 kabelové svazky, tak ať si je nevytrhnete. Nakloníme si to. Tady je jeden. Tady cvaknem. Tady je druhý. Tady cvaknem. A třetí je zde. Ten se vycvakává z boku. Taky mám vycvaknuto. Teď můžu celý ten panel vyndat. Vyndám si z něho šrouby. Takovýhle vruty tam jsou. Tak a když to otočím, tak tady vidíme ten panel. Já tady mám víc druhů žároviček. Každopádně jsou tady asi 2-3 typy. Jeden typ jsou tady ty pro automatickou převodovku. Pak jsou prosvětlovací tady toho typu. U ní lze vyndat samotná ta žárovka. Označení je KHAV2. KHAV2. Pak je větší typ a to je taky KHAV2, ale je to větší rozměr. Jak zjistit vadnou žárovičku? To si ukážeme dvěma způsobama. Jeden způsob je na 12 V zapojíte a druhý způsob je změříte multimetrem vlastně vodivost, odpor. A já si vyměním žárovičku, tady mě chybí. Takže je to taková patice a do ní se dá samostatná žárovička. Takováhle. Dáme ji do patice. Tam je nová, můžeme zašrobovat. Tady u těch žároviček se ty žárovky dodávají s drátkama a musíte to omotat. Ukážu. Jsou to takovýhle žárovky. A já už jsem si ji připravil. Jakmile máte proměřený všechny žárovičky, vyměněný ty vadný, tak můžeme panel dát zpátky. Dávejte si pozor na tyhle ty spoje, ať jsou v pořádku, ať nejsou nějak přehnutý, pak by vám nefungoval třeba tachometr nebo podsvícení, takže opatrně s vkládáním konektorů. Jsou tam celkově 3 konektory, tady je vidíte, pořadí splíst nemůžete, protože každý má jiný zámky a jiný tvar, takže se nemusíte bát, že ho zapojíte špatně. Tak dáme 2 vruty tady a tam a tím to je hotový.
A je, tady nám zůstalo něco svítit. Je to airbag. Tak budeme muset vyresetovat. Tak to by bylo z drobných oprav a údržby auta pro tentokrát vše. A v dalším díle se podívejte na úpravy auta. Ukážu vám zrepasovaný střešní box, novou markízu a předělanou vestavbu na dlouhodobý kempování v autě. Takže se těšte a sledujte dál.